Neříkej mi, že kašleš, že jsi zbrala mu kosou a neříkej mi to. Když bych potřebovala ten záchvat, si prostě odskočíš a je to. Já říkám, no dobře, mistra jsem nesehnala, mistr prostě taky nenalezení. Jsi měla průje? No, já jsem měla průje. Tady jdeš, na Masopu. Jo. Ovšek, co jim je? Kde jsme byli u... Tady byl nedávno průje. Tak mladá paní, tak jsme tady u vás, přijeli jsme na návštěvu, co to tady dneska organizujete? Dneska je tady masopust, vládnou tady masky v celý naší. Kde je maso? Masopust. Jo, pust masa. Jako karneval, je karneval. Tak, tak, tak. Vládneme tady už nějakých 20 let, pravidelně každý rok. To už nebylo na světě. No jasně. Co to děláte, co všechno tady je? Co všechno děláme? Uděláme splagáty, schorganizujeme se pár lidí a jdeme po vesnici, dostaneme vlastně klíč od starosty. Nám odemkne obec a máme vlastně povolení projít. Zámek uzavíráme jenom cvak. Jezdí muzika, všude se pije. Za muzikou jdeme. Jdeme za muzikou. Jdeme za muzikou. Je malá vesničko, nějaký hory, ale že se liší od těch šumavských kopky, tady nějaká bůda. Hele, tu fotíš. Natáčíš nás. Dobrý den. Dobrý den. Ahoj, pěkně vás vítáme. Děkujeme. V těch našich končinách. Děkujeme. Tak, kolik sem přijde lidí za rok? Za rok? No, až sem dozadu. Sem k nám dozadu obyčejně, když jdou na houby lidi. A nebo tak známe, ale moc toho není. Moc toho není. No. Líbilo se to. Tak, dobrý. Jímsko bráno. Věra už čeká, figurka. Už se sem volí. Ne, rovnou do pohádky. Skupeš podíl na zabíječkách. Tam se za kovo. A ten jim taky jako, nevím, jako taky zabíl se. A to mu tam jednou napsali. Jo.
To je nebezpečný, tučňáci tady u té rybičky. Já je tady hlídám, já je tady hlídám. Se ani těšíme. Jo, že prostě jsme takový... Kátíka! Tady je. Aha. Ahoj. Jibí! To je zajímavý téma. V třídě dole bylo Rita, jako dobrý. Takže já tam stál v trenýrkách a v tričku takhle v únoru. Za dveřma vrčela na mě Rita, já jsem nevěděl, jestli mě nekousne, když půjdu dovnitř. Úplně nejsem se, když se tam nějaká lásko provozuje, ale to už jsem to nevěděl. To musíme. Jdeme tam arendáš. Je to jedno, to musíme taky všichni. Takže počátek. Počátek. Jaké zůjí šál. Takže počátek, tam bezplatné. Tak bezplatné. Je tam teda do zaháklej, ona si. No. A na pěši přijdou hodí na zesmaráky. Dobrý. Dobrý.